to dá. Dáme, Peťo. Jo. To je teda. Ahoj. Jsou tady posádky, které jsou přetrénovaný, na to dávejte bacha. To my nejsme, to je v pohodě. Vás máme rádi. To je v klidu. My jsme pretrénovali s Ginou. Jsi špatně. Mě probudili. To se grcá. Rádi vás vidíme, kluci. Jak je na Moravě? Tam je dobře. Ještě, že jste připluli. Ahoj, ahoj, ahoj. Čau. Je tam Lazarus, je to dobrý. Jo, toho jsem losovala já, takže doufám, že je.